Ne všichni čeští důchodci jsou odkázáni na to, aby žili z ruky do úst. Někteří prožívají své stáří aktivně, cestují, obzvlášť když mají solventní děti, kterým nedělá problém podělit se o své peníze se svými rodiči. Takhle si žije i paní Slávka Pištěková, důchodkyně, která je víc na cestách než doma. Jenže ne každému se její způsob života zamlouvá. A to je jádro problému, kvůli kterému přichází k soudu tato starší dáma a jistý pan Evžen Hromada, muž v nejlepších letech. Dobrý den, posaďte se, prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci návrhu o náhradu škody na zdraví podle paragrafu 420 občanský zákoník, náhrada při ublížení na zdraví paragraf 2958 a nákladů spojených s péčí o zdraví paragraf 2960 zákona číslo 89 z roku 2012 sbírky občanský zákoník v platném znění. Na návrh navrhovatelky Slávky Pištěkové proti odpůrci Evženovi Hromadovi. Před jednáním se soud pokusil o smír účastníků jednání, k tomu ovšem nedošlo. Nadále konstatuji, že jednání jsou přítomní oba účastníci jednání i se svými právními zástupci osobně. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Ano, paní soudkyně, trvám, protože není možné, aby se muži takhle chovali k ženám. Navíc já už jsem starší žena, jsem v důchodě a tady ta nula mě vlastně zmrzačil. Takže na tom trvám. Já nejsem žádná Děkuji, nula. Děkuji, můžete se posadit. Slávka je matkou jednoho a je třeba říci, že podnikatelsky úspěšného syna. Jiné děti nemá. Manžela pochovala, proto si život zpestřuje, jak se dá. Nejčastěji cestováním. Pane odpůrce, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? Moje stanovisko je takové, že já prostě jí nezaplatím ani korunu, protože si to nezaslouží. A hlavně byla to nešťastná náhoda, takže nevidím důvod, proč bych jí měl něco platit. Děkuji, můžete se posadit. Evžen pracuje jako správce apartmánového objektu v Krkonoších. Sice nemá ani maturitu, ale vždy se uměl o sebe postarat. Má čich na peníze a na to, na čem by se dalo vydělat. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, vzhledem k tomu, že navrhovatelka v důsledku jednání odpůrce utrpěla škodu na svém zdraví, navrhujeme, aby soud uložil odpůrci povinnost nahradit jí tuto způsobenou škodu ve výši 300 tisíc korun, a to ve výši 270 tisíc korun titulem bolestného a ve výši 30 tisíc korun titulem náhrady nákladů na léčení. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se a nejdříve soudu objasněte, jakým způsobem mělo dojít ke škodě na vašem zdraví. No, přišlo k tomu tak, že jsem byla v apartmánovém komplexu Arnika, kde tady ten jakoby pán rádoby dělá správce. A stalo se to tak, že když jsem přišla prostě na snídaní, kde nebylo nic nachystané, stoly byly špinavé, jídlo nebylo nachystané, nějaký oslí salámy a navíc dohořovalo v krku a ten krk paní, má hořet paní, od rána do večera. Paní navrhovatelko, kde je ten apartmánový komplex Arnika? No je to ve Špindlerově mlíně. A ty apartmány patří tedy vašemu? Je to vlastní můj syn, vašemu on tam má víc a on je pronajímá. Ano, a mě jako matce vždycky umožní, abych si tam měla odpočinout. Tak. A za jakých okolností došlo ke střetu mezi vámi a odpůrcem? No já jsem přišla ráno na snídani, jak vám to říkám, nic tam nebylo hotový, stoly špinavý, nic nenachystané, protože jídlo. Protože jste přišla o hodinu dřív. Dohořovalo v krbu. A když jsem mu šla upozornit, že by měl sjednat nápravu, tak on vzal to poleno, hodil ho po mě a takhle mě zmrzačil ruku. Paní navrhovatelko, ve spise čtu, že odpůrce, on je správcem? No jakoby rádoby správcem, dalo by se taky o tom polemizovat, jo? Protože správce má na starosti úklid, odhazování sněhu, apartmány, všechno nachystat a nic nedělá. Paní navrhovatelko, můžete přejít k tomu, jak došlo k tomu zranění? Prosím?
Můžete přejít k tomu, jak došlo k tomu zranění? No, hodil po mě to poleno. Když jsem mu řekla, že má přiložit do krbu, kde vyhasina, tak on to poleno vzal a sprostě ho po mě hodil. Já jsem se snažila zakryt si tvář, obličej, tak jsem si před obličej dal ruku a o mě rozdrtil tady ten kloup na pravé ruce. Předtím, než hodil poleno, jak říkáte, došlo k nějakému slovnímu incidentu? No došlo, já jsem mu říkala, že teda prostě tam má nepořádek, že nemá nic nachystaný. Jo, takže prostě jsme se tam tak dohadovali a on na mě řval. Ne, vy jste řvala na mě, ze vším, co mu přišlo pod ruku a strašně na mě hulákal, prostě hulákal. Je to spíš naopak, vy jste řvala na mě. Jsi hulvát. Co mi tykáte? Já vám ani jednou netyknu. Jste hulvát, nevychovaný hulvát, ne. Sedláku jeden. Paní navrhovatelko, vy jste byla v bezprostřední blízkosti k odpůrci, nebo jak můžete to přesně popsat? Nebyla jsem úplně blízko, bylo to takový 3-4 metry, ale šla jsem mu říct, ať přiloží do toho krbu, protože tam vyhasinalo. Ze vším tam třískal, řval po mně, no a když teda chtěl přiložit do toho, tu poleno do toho krbu, tak ho po mně hodil. Pane odpůrce, dostanete ještě slovo. Dobře. Ano, to znamená, že vy jste kritizovala odvedenou práci, nebo tedy lépe řečeno neodvedenou práci. Ano, neodvedenou. Odpůrce, já jsem ho na to upozornila. Nechte mě domluvit, paní navrhovatelko. Vy jste kritizovala jeho činnost, on se takzvaně rozlobil a hodil po vás poleno? Ano. A na základě toho, že vy jste chtěla, aby přiložil do krbu, on držel v ruce poleno? Ano. Ano, to znamená, že to bylo... prostě ho po mně hodil. To znamená, že to bylo v afektu. Starší ženská důchodkyně, takhle se ke mně paní navrhovatelko, slyšela jste otázku? Bylo to v afektu? No já myslím, že to v afektu nebylo, já nevím. Já jsem mu akorát řekla, aby prostě udělala to, co má. Jenomže já to dělám pořád, ale vám se nic nelíbí. Vám nic není záhodno. Tak no. Asi by tam... nevyhasinalo, kdyby se to dělal pořád. I ten krb má hořet od rána do večera. Taky se o to starám, jenomže nemám na starosti jenom ten krb, víte? No, dobře si tu situaci nedokážu představit. Vy jste řekla, že vy jste měli předtím nějakou slovní potyčku, že po vás polenem nehodil v afektu, takže zcela klidně po vás hodil polenem. No, on jak to měl nachystaný, že to dá do toho krbu, tak prostě se otočil a mrskl to po mně. Takže vy jste se hádali tedy velmi. No, dohadovali jsme se samozřejmě. Tak. No, jaké hádali, zranění přesně? Ona spíš nadávala pořád na mě, já jsem se s ní nechtěl hádat. Ale to není pravda, co to tady povídáte. To není pravda. Vy jste po mně řval, co vám přišlo pod ruku, tím jste to je zajímavý. Já jsem po vás řval. A nakonec to došlo tak daleko. Že jste po mně hodil to, to vůbec není poleno pravda. A zmrzačil mě. Nelžete tady, prosím vás. Já nelžu, lžete akorát vy, akorát to převracíte. Co si vymýšlíte? Všecko je to úplně naopak právě. Všecko je to naopak. Máte v pracovní náplni se o to starat a vy to neděláte. Taky se o to starám. No a já. A co děláte vy? Co děláte vy? Jenom buzerujete lidi, buzerujete a nadáváte a urážíte. No, to bych si nedovolila, abych někoho buzerovala. Vy urážíte. Jo, to je pravda, děláte to jenom mě, no. Vy urážíte. Tak, mohli byste skončit? Paní navrhovatelko, můžete se soustředit na mé otázky? Pane odpůrce, nepřerušujte výslech, ano. Pardon. Mě zajímá, jaké přesně tedy zranění jste utržila. No tak vlastně on mě toho rozdrtil ten kloup na tom pravém ukazováku. Tak podle dokumentu, které jste doručila soudu, jste měla ruku operovanou? Ano, ano. Měla jsem ji operovanou, dávali mě tam destičku kovovou, tu jsem tam byla, měla 3 měsíce a za 3 měsíce mě operovali znovu, když mě to vyndávali. Vy máte nějaké následky? Ano, mám trvalé následky. Já mám vlastně tu ruku nehybnou doteďka. Jako prostě já s tím, paní doktorka mě řekla, že budu mít trvalé následky do smrti, že už s tou rukou nebudu nikdy hýbat, že ten prst už nebude tak v pořádku. Jste pravák nebo levák? Jsem praváčka, bohužel. Jste levák akorát na práci, co? Paní navrhovatelko, jak dlouho trvala doba léčení? No doba léčení trvala vlastně 6 týdnů. 3 měsíce jsem tam měla tu destičku, po té druhé operaci, když mě vyjmuli, tak 6 týdnů. A to jsem teda musela rehabilitovat. A protože mám teda hodného syna, tak mě ještě zařídila i soukromé rehabilitace, které jsem si bohužel mimochodem musela platit. Musela jsem na ně dojíždět taxíkem, dělali mě ultrazvukem, cvičila jsem s tím, masáže a musela jsem dojíždět taxíkem, protože jsem pravák. A tu pravou ruku mám naprosto nehybnou. A já, když bych jela městskou hromadnou dopravu, tak to vemte si, tak
tašku v levé ruce levou, no. A jak se budu držet v tom autobusu, no, tak to jsem si musela platit všechno sama. A to byly další 3 měsíce. Jak dlouho jste byla hospitalizovaná? No poprvé jsem byla hospitalizovaná, když mě tam dávali tu destičku týden a potom, když mě ho vyndávali, tak 3 dny. Tak a vy jste řekla, že vlastně i ta rehabilitace byla dlouhá. Ano. Můžete upřesnit přesnou dobu léčení? To znamená... tak 6 týdnů byla rehabilitace, pak ještě 3 měsíce mě syn zaplatil soukromnou rehabilitaci a do dneška prostě vlastně... A přitom jste mohla jít krásně do nemocnice, kterou hradí stát, podporuje stát. Prosím vás, vy mě nebudete vykládat, kam já mám chodit. Vy musíte mi všecko extra. Vy mě nebudete vykládat, kam já mám chodit. No to já vám nechci vykládat, ale vy děláte a jenom, aby jsem měla všechno. Starou ženskou, starší dámu. Vy jste dáma, jo. Co si myslíte? Ani prstinky teď nemůžu nosit. No to je hrozná škoda. Oteklý ruce. Podívejte se na sebe, ty lidi to je máte na druhý ruce. No to co, tak mám ráda zlato. Já jsem ráda upravená. Zlatokupka. A kvůli vám nemůžu na pravou ruku vůbec nic. Ani nevezmu lžičku s polévkou do ruky. Tak to se krejte brčkem. Nemůžu se oblíct, musím si všechno platit. Musím si platit a opatrovat, jako aby mě šli sousedky nakoupit. Co ale vy si myslíte? To vám doporučuje lékař normálně. Vážení paní navrhovatelko, pane odpůrce, skončili jste? No. Děkuji, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, můžete přednést vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, vzhledem ke skutečnosti, že odpůrce nejednal takovým způsobem, že by porušil vůči navrhovatelce jakoukoliv svoji povinnost s následkem zásahu do zdraví navrhovatelky, není možné mluvit o škodě na zdraví navrhovatelky způsobené jeho zaviněním. A z toho důvodu odpůrce navrhuje, aby na soud návrh navrhovatelky zamítl jako nedůvodný. Pane odpůrce, postavte se. A pokuste se nějak konstruktivně, bez emocí vyjádřit k celému návrhu i ke všemu, co jste právě vyslechl. Dobře. Já pracuji jako správce v apartmánu. No jakoby správce. Ne, jakoby, já jsem tam správce. Jakoby správce. Já vy tam žádného správce neděláte. Ale dělám. O tom by se to dalo pravda, tady mluvit. Já tam dělám ještě číšníka, dělám tam kuchaře, já tam vypomáhám, vy tam neděláte skoro nic. To si myslíte vy, jenom no že to já si nemyslím, to jsem viděla. Žádný sníh odhrnutý, není posypáno, když napadne sníh. Tak se vypovídejte. Vy jste rádoby správce. Paní navrhovatelko, pokuste se nepřerušovat žádný z následujících výslechů. Ještě jich pár bude, ano? Děkuji. Já jsem chtěl jenom říct, že tam dělám správce, opravdu tam dělám správce, starám se o spoustu věcí, starám se o wellness, starám se o bar, o restauraci, o chod apartmánů. No a... ten osudný den jsem přikládal do krbu, protože samozřejmě je to nahora. A paní navrhovatelka mě se pořád po mně vozila, ale ne jako ten den, ona se po mně vozila. Vy jste přikládal do krbu, až já jsem vám řekla, ne, že to vám bylo to tam naopak. Vyhasíná. Ne, vy jste na mě řvala, jak já to, že tam je tak málo přiloženo mě, zima. Já jsem ale vás to upozornila, co toho... máte dělat. Pane bohužel. Odpůrce, já se zeptám, vy byste sám sebe hodnotil jako agresivního člověka, ne, nebo jako ne, mírumilovného člověka? Já se snažím s každým být normálně, ale uznejte sama, že když jste pod neustálým tlakem 12 hodin denně, když po vás se pořád někdo vozí, jako tak to vám jednou prostě bouchnou nervy. A bohužel se stalo to, že mi bouchly nervy. Takže taková situace u vás byla ojedinělá, ano? Ano, ojedinělá. No, nikdy v životě jste nic takového neudělala. Máte jako... tam konflikty s každým, prosím vás. Ne, to vy máte konflikty. Všechno no, to obracíte na mě. Mít konflikty. No, vy se vozíte já jsem na rozdíl od vás inteligentní ženská a vím, jak se mám chovat. Vy neumíte ani pozdravit, když někam přijdete. No vás ne, protože vás už jsem přestal zdravit, protože takovouhle babu nebudu zdravit, že jo? Budu zdravit. Pane odpůrce, vyjadřujte se slušně, ano? Dobře, o komkoliv v této soudní síni. Dobře. Paní navrhovatelko, mohu vás znovu požádat, abyste nepřerušovala výslech? Promiňte. Tak, pane odpůrce, opravdu mě zajímá z vašeho pohledu, jak to bylo s tím polenem. No bylo to tak, že tady paní navrhovatelka se prostě pořád po mně vozila a bohužel mě bouchly nervy v momentě, kdy jsem přikládal a prostě jsem, znáte to, prostě jsem jakoby mrštil tím polenem, ale nebylo to mířeno, jakoby, že jsem jí chtěl zasáhnout, prostě jsem mrštil jenom tím směrem, jenomže baba prostě chce být všude jako první, no tak můžete tam prostě vlezla. Můžete to zkusit trošku jinak, nepoužít to slovo? Jo, dobře, takže tady paní
No, paní, no, tady navrhovatelka prostě mi tam vlezla do té dráhy, jak letělo to poleno a tím to dopadlo, jak to dopadlo, no. Popište konkrétně situaci, která tomu předcházela, celému tomuto incidentu. No, tak to bylo z vašeho úhlu pohledu tedy. To by bylo na hodně dlouho, prostě ona, jí se pořád něco nelíbilo. Ona pořád, ale vozila se nejenom po mně, ale i po ostatních, ale na mě se vybíjela jakoby nejvíc svoji zlost, nejvíc svoji zapšklost. Pořád se na něco stěžovala, to takový Trautenberg sukních pořád sedí, buzeruje, kritizuje. Ten bramburák je to takovejhle, tohle je takovýhle, ten stůl je moc malý, ten stůl je moc velký. Prosím vás, co tady vykládáte? Vykládám jenom, já říkám lžete, jenom pravdu. Jenom pravdu. Lžete. Tak to dokažte, že lžu. Přitom vy se pořád do mě navážíte. Pane odpůrce, vy v apartmánovém komplexu máte funkci správce. Ano, je to správce, tak, jak už tady bylo tedy řečeno. Zajímají mě přesně vaše povinnosti. Tak moje povinnosti jako správce. Starám se o chod celého zařízení ubytovacího. Starám se o venkovní prostory, čili jelikož je to na horách, takže zametám sníh, sypu cesty. No a taky se jakoby je můj... Měl byste sypat cesty. No já je sypu. A taky se samozřejmě starám ještě navíc, aby fungovala restaurace wellness, což nemusím, ale dělám to. Tady paní navrhovatelka tam akorát sedí a buzeruje. A já se ale snažím pomáhat prostě všem. Vy jste měl nějaké konflikty s navrhovatelkou i v minulosti? No, já jsem je nechtěl mít, ale ona se pořád do mě naváží. Pořád mě nutí do situací, nebo mě spíš svým psychickým jednáním, svým jednáním mě tlačí někam do kouta, kde prostě já s takovýmhle člověkem prostě se nedá pracovat. Kvůli čemu tedy v minulosti ty konflikty vznikaly konkrétně? To bylo pořád kvůli něčemu. Třeba byl, tak teď mě tady vzpomenu na situaci, kdy, jak tam, nám tam chodí i venkovní hosté, jako na snídani, protože tam máme na té restauraci snídaně, které jsou asi od 7 do půl 11. A tady paní navrhovatelka tam seděla už od půl 7. A pořád říkala, dělejte, makejte, uklízejte, vzpomeňte si na to. A já jsem no tak řekl, jste nic nedělal, když ti lidi já to čekali půl hodiny na snídaní. No, kdyby nečekali, když jste jim zasedla co místo. Co tady vyprávíte? Ona tam taky seděla od půl 7 do 11 u stolu, kde mělo být 6 lidí a prostě tam nechtěla pustit. Takhle to bylo. Tak já se vrátím k té situaci, proč jsme tady. K tomu návrhu, proč jsme tady. Ano. Zajímá mě opravdu přesně, popište tu situaci, jak ona proběhla. Kdy se odehrála? Restaurace byla plná nebo byla prázdná? Ano, restaurace byla plná. Tam lidi prostě normálně chodí na snídaně. Nejenom ty, co tam bydlí, ale i zvenku. A my jsme to prostě nestíhali. To není žádná pravda, že byla plná. Ale bylo. To bylo brzo ráno, ale nikdo tam skoro nebyl. No. Byl tam akorát jeden pán a vy. Majitel toho apartmánu, ten druhý. Vůbec ne, byli tam právě lidi zvenku a nestíhali jsme. Já jsem teda řekl, aby to lépe odsýpal, tak jsem jim pomáhal. A tady paní navrhovatelka tam seděla a pořád do nás hučela. Děláte to blbě, jak to chodíte, koukejte se usmívat. Já bych se usmíval, ale když tam je tohleto, tak jako... No dovolte. Nedovolím. Tato situace se odehrála během snídaní? Během snídaní, ano. Co já pro vás? To znamená, kdy probíhají snídaně? Od 7 do půl 11 a paní navrhovatelka tam seděla asi od půl 7 do 11. A pořád do mě hučela. Co? No, já nechci být si jako... vymýšlíte. Ale nevymýšlím. Si vymýšlíte, když sám říkáte, že jste měl tolik práce, jak jste mohl se mnou se dohadovat. Že byla plná restaurace, když jste si ani nevšímal. A kdybyste aspoň zvedla ten svůj zadek a pomohla nám, tak byste... A proč já bych vám pomáhala? Já jsem tam byla jako host, vy jste tam placený... Pane odpůrce, to znamená, že navrhovatelka přišla na snídani? Ano, přišla na snídani. Ale kdyby si jako každý normální člověk, na to se nasmídáte tak za půl hodiny, ale tady paní tam seděla, jak říkám, asi od těch půl 7 do těch 11 a pořád remcela. No taky jsem hodinu na tu snídaní čekala, ten bordel, co se tam měl. To byla katastrofa. Vy tam akorát děláte bordel. Já na těch stolech, jo, žádný jídlo nachystají, jenom sami starý osklý salámy. Pane odpůrce, vy tedy připouštíte, že v důsledku vašeho chování utrpěla navrhovatelka toto zranění? No, ne, ono to je spíš z důsledku toho, že kdyby se do mě pořád nenavážela, tak by se tohleto nestalo, si myslím. Prostě mi bouchly nervy a bohužel vlezla mi, když jsem nechtěně po ní hodil tím polenem, no. Nebo ne, po ní, tím směrem.
A ona tam prostě vlezla. Jste tím polenem hodil proto tím směrem, abyste ji takzvaně umlčel? Aby byl, aby ale by trefit jste ji nechtěl? No. Ne, nechtěl jsem. Takže podle vás to byla nešťastná náhoda, že vešla do směru toho polena? Ona prostě podá někam leze, no a bohužel mi vlezla i do dráhy toho polena. Pane odpůrce, vyjadřujte se nějak korektně, ano? Teď jste říkal, že jenom sedím. Paní navrhovatelko, stále přerušujete výslech. Promiňte. No teď sedíte, jo. Děkuji, pane odpůrce. Pane právní zástupce navrhovatelky, vy máte nějaké doplňující otázky na odpůrce? Ano, mám, děkuji. Pane odpůrce, jak dlouho pracujete jako správce apartmánového domu? 5 let. A stěžoval si někdo za tu dobu na vás? Nespomínám si. Jedině tady paní navrhovatelka, ta se pořád o mě naváží, ta se stěžuje permanentně. A co třeba rodina Mikulcová? Ti se na vás přece stěžovali kvůli tomu, že jste sprostě nadávali jejich dětem? Ne, já jsem sprostě nenadával jejich dětem. Já jsem jenom řekl rodičům, aby si na chvíli uklidnili, protože ve vedlejším apartmánu byli starší lidé, kteří si chtěli odpočinout. A ty děti strašně jakoby křičeli. Tak jsem řekl, jestli by nebyli tak hodní, že by se uklidnili. A co paní Ivana Budínská? Tu jste také slovně napadl. No, to že to je něco podobného jako tady tohleto. Ona totiž. No, je to vaše kamarádka, taky taková zlatokopka jako vy. A vždycky, kdykoliv tam přijede, tak něco zbourá, ona prostě neumí řídit. A já to pak musím opravovat, takže mě to stojí čas, peníze a nervy. Takové věci se ale mohou stát, pane odpůrce. No mohou, ale ona to Ale to vás neoprávňuje k tomu, abyste do ní strkal, křičel na ní a napadali. Já jsem do ní nestrčil, ona upadla sama. Ona upadla sama, ano. To je zvláštní. No. Pane odpůrce, nevím, jestli si to uvědomujete, ale vy jste na své pozici placen za to, abyste spravoval objekt a prostě se staral o to fungování v takové podobě, aby ti nájemníci a majitelé těch apartmánů byli spokojeni. Ano, ano. No? To taky to tak dělám. Taky to tak děláte, opravdu? Ano. Má to úroveň 4hvězdičkového hotelu, tak to teda tam pěkně vypadá. No, já se snažím. No, vy se snažíte. No, vy se snažíte vy mě přivez do blázince. Vy jste normálně impotent. Co si to dovolujete, jaký impotent vy, nadržená ropucho? Pane odpůrce, já vám uděluji pořádkovou pokutu za nerespektování soudu. Máte pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun a už takové výrazy nechci slyšet. Promiňte. Pokračujte. Pane odpůrce, z čeho pramení vaše agresivita? Vy jste nespokojený s tím platem, nebo o co? No ano, já za plat 12 000 korun dělám práci, která by měla být zaplacená minimálně 3x tolik. Protože se starám vlastně o celou budovu, ale ještě, jak jsem říkal, vypomáhám na restauraci jako číšník, vypomáhám ve skladě, kdy kontroluji všechny objednávky, aby veškeré zboží tam bylo. Ale vy jste si tu práci zvolil, vy jste na ní kývl za těch podmínek. Ano, kde jste pracoval předtím? Předtím jsem byl správcem vleku. Správcem vleku, proč už jim nejste? No, protože už jsem chtěl změnu. No, chtěl jste změnu. My jsme se informovali u vašeho bývalého zaměstnavatele. Ano. O jakou změnu asi šlo. A podle jeho informací problém byl v tom, že vy jste chodil do práce pod vlivem alkoholu a pak jste byl agresivní na lyžaře i rekreanty. Ne, tak to... Proto vás vyhodil. Ne, takhle to není. Ne. Já totiž, abych to vysvětlil, na horách se normálně pije čaj s rumem. A moje rodiče jsou z Moravy, takže jsem zvyklý od mala dát si prostě ráno štamprly. No a aby měl člověk klidnější jakoby den, aby to líp utíkalo, tak si prostě dá třeba jednu nebo dvě. Pane odpůrce, byl jste pod vlivem alkoholu i tehdy, když jste fyzicky napadl moji mandantku? Já jsem ji fyzicky nenapadl, jenom prostě to poleno jí zasáhlo. No. Aha, ale několik svědků vypovídalo, že vás viděli, jak jste si předtím dal slivovici, a pak jste řekl, cituji, teď té staré rašply zakroutím krkem. Tak to bylo v ten daný moment. Tou slivovici to přiznávám, to jsem měl jednu. Chlastáte od rána do večera. No vy máte co říkat, vy máte co říkat, vy zlatokopko. To je úroveň 4hvězdičkového hotelu a vy jste sedlák, obyčejný sedlák, když se na sebe podívejte. Vy tam nemáte vůbec co dělat, no dovolte, já na rozdíl od vás vím, jak se mám slušně chovat. No, vážně. Tak pokud to víte, paní navrhovatelko, tak nepřerušujte výslech, ano? Pokračujte. Pane odpůrce, tak co mi k tomu řeknete? Řeknu vám k tomu to, že jsem zvyklý dát si po ránu jednu štamprli a když máte za zadkem pořád tohle, tak jsem si dal dvě, no. A to bylo tak jediný, ale nebyl jsem pod vlivem, určitě ne. Nebyl jste pod vlivem, dal jste si štamprli a nebyl jste pod vlivem alkoholu? Ne. Jak to jde dohromady? No, normálně. Když jste si dal alkohol, tak jste byl pod vlivem alkoholu? Aby je lékařsky dokázáno, že alkohol malé množství neškodí, ale podporuje zdraví, protože to rozproudí krevní oběh. No, tak no a když mám tuhle tu paní za zády, tak jako
na ty nervy, co pořád s ním mám. Já bych vám to přál, zkuste si to někdy s ní pracovat, když se 12 hodin po vás bude navážet. To bych vám přál zažít. Pane odpůrce, vy jste si to zvolil. Já bych jenom zrekapituloval, že vy jste na moji mandantku reálně fyzicky zaútočil, čím jste naplnil skutkovou podstatu tohoto činu. To je všechno, nemám další otázky. Děkuji. Děkuji. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, vy máte nějaké otázky na navrhovatelku? Ano, máme, děkuji za slovo. Prosím, striktně se držte meritu věci, ano? Prosím. Děkuji. Paní navrhovatelko, jak jste dospěla k částce 300 tisíc korun, kterou tady požadujete jako náhradu škody na zdraví? Takže 30 tisíc to jsou jako náklady na léčení a 270 tisíc je újma na zdraví a na uplatnění. Náklady na léčení. A o jaké speciální léčení, masáže, cvičení šlo, že to stálo 30 tisíc? No tak jako já jsem musela rehabilitovat, můj syn je tak hodný, že mě zajistil i soukromé rehabilitace, dávali mě ultrazvuk, masáže, cvičit jsem s tou rukou musela a to byly další tři měsíce. A to jsem na tyto masáže musela dojít taxíkem. A to nemáte u vás ve městě hromadnou dopravu? No to máme, ale paní právní zástupkyně, když mám zmrzačenou necitlivou pravou ruku, jak můžu cestovat autobusem, když v levé ruce mám tašku, nemám se ani jak držet. K tomu se nebudu vyjadřovat. A co těch dalších 270 tisíc bolestného? To je 270 korun bolestného, to je prostě újma na zdraví. Zajímá mě ale, jak jste přišla k této závratné částce? No tak to jsme tak vypočítali, prostě lékařka mě řekla, že budu, že mám trvalé následky, takže v podstatě trvalé následky, vlastně tady v 65 letech konec života nemůžu se ani obléct, nemůžu se pořádně napít, nemůžu si ani rtěnkou rty natřít. No, a navíc na té ruce nemůžu nosit ani prsteny, protože mě ji mám stále oteklou. No, proto je nosíte na druhé. A když nemůžu v noci spát, když se nějak dotknu, tak vyloženě řvu bolestí. Vždyť já jsem zmrzačená do smrti od takového dýmanta, od takového sedláka. Vy jste zmrzačená už od narození, víte, ale na hlavu. Od takového sedláka. No, i tak považuji částku 270 tisíc za neadekvátní vysokou. No to teda se vám asi zdá, protože to jste potom v tom případě neprožila něco takového jako já. Paní navrhovatelko, vy jste to uváděla, nazvěme to tak, že můj mandant měl časté konflikty i s jinými obyvateli vlastně toho komplexu apartmánového, ale i na vás si už někteří lidé stěžovali, že? Na mě a kdo? Na mě, no, například, například rodiny s dětmi, kterým jste neustále a opakovaně vytýkala, že jsou ty děti hlučné. No prosím vás pěkně, když jedou rodina s dětmi nahoře, tak děti si mají hrát venku. A já když si jdu po obědě na kávičku do baru, kde si chci přečíst nějaký noviny nebo nějaký román a ty děti tam lítají a řvou mě do ucha, tak mě to opravdu obtěžovalo. A když ty rodiče chtějí pít, dobře, tak ať si sedí a pijí, ale ať si teda zaplatí opatrovatelku a ty děti si hrají venku na svahu, když oni jezdili na bobek po schodech, tak proč jezdí nahoře rodina s dětmi? Jsou to děti, pane bože. No tak jsou to děti, ale mají si hrát venku. Ano, jsou to děti a malé děti jsou občas hlučné, to už patří. No tak ano, ale nemají dělat co v baru, prosím vás pěkně. To se na mě nezlobte, malé děti patří do baru. Jestliže vy mému mandantovi vlastně vyčítáte, že měl občas nějaký konflikt, tak se podívejte ale na sebe, protože vy ho v tomhletom rozhodně trumfnete, a to no na to celé čáře. No já to teda dovolte, já jsem dáma na úrovni a no vím, jak se mám chovat. Vy dámo, tak tady vidíte to? Vidíte to? Uráží i vás? Babizna jedna, jedovatá. Děkuji. Jednání pokračuje výslechem prvního svědka. Předvolávám svědka Petra Zátku. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Oba dva znám z apartmánového komplexu, protože sám tam s manželkou a se synem máme apartmán, abychom z Prahy občas mohli vypadnout na čerstvý vzduch. Pane svědku, jaký máte postoj k projednávané věci? Byl jsem svědkem celého incidentu a mohu říct, že Evžen, tedy správce
se sice ohnal tady po paní Pištěkové, ale rozhodně poleno po ní nehodil. Já jsem to viděl tak, že mu to nešťastnou náhodou vyletělo z ruky. No to určitě, nešťastnou náhodou. Odpůrce ovšem popsal jinak tuto událost. Řekl, že hodil poleno směrem, kde byla navrhovatelka a ona mu do dráhy toho polena vešla. On spíš nechtěl vypadat jako osel, ale bylo to skutečně tak, že z mého pohledu mu to poleno pouze vylétlo z ruky nešťastnou náhodou. Nechtěl zasáhnout tady paní Pištěkovou. No, to určitě. Já jsem chtěl, aby prostě byl klid. Děkuji, pane svědku. Odevzdávám vám slovo, pane právní zástupce. Děkuji. Pane svědku, takže vy jste byl přítomen té situaci, tomu incidentu, viděl jste to letící poleno, jak zasáhlo ruku mojí mandantky. Co se dělo potom? Začal hrát takové divadlo, jakože upadne domdlob a že je špatně. Pane svědku, ale to nebylo jakože divadlo. Moje mandantka skutečně upadla domdlob, protože měla silné bolesti. Víte, kolikrát my jsme viděli už paní Pištěkovou, jak hraje takové divadlo. Jednou to bylo omdlevala proto, že je horko, podruhé, že údajně něco špatného snědla. Prostě divadlo, divadlo, divadlo. Pane svědku, a viděl jste ruku mojí mandantky? Nebylo nic vidět. Nebylo nic vidět. Když se na ní podíváte teď, tak něco byste tam asi zahlíd. Minimálně. Lékařská zpráva, která je součástí spisu, v ní se uvádí doslova, že prst mojí mandantky bezvládně visel. Dovedete si představit, jakou devastaci muselo způsobit to letící poleno v její ruce, když lékař tu v situaci popsal těmito slovy? Já to vidím tak, že je to příliš dramatizované. Pane svědku, vy jste teda viděl, že jak moje mandantka ztratila vědomí a viděl to i odpůrce. Co udělal? Zavolali potom sanitku. Zavolali sanitku a ano. Hned nebo? Po chvíli zavolal sanitku. Přesně, až po chvíli. Až se do toho začali nějak angažovat lidi, kteří byli v restauraci. Pak se teprve uráčil jít zavolat tu záchranku. Ale to z toho důvodu, ano. Protože jsem si myslel, že zase hraje na nás komedii, co dělala celou dobu. Ale když vy jste dobře věděl, že to poleno mě zasáhlo, když to byla rána, když mám rozdrcený no, zasáhla, klou. No tak, no ano, zasáhla. Co si vymýšlíte? Já si nevymýšlím. Vy jste to udělal schválně. Ne, a tady ten váš rádoby kumpán pronajímáte mu apartmán. To není můj rádoby kumpán, to je jeden ze spolu vlastníků apartmánu. To se všechno vysvětlí tady, no, však nebojte. No, jestli budete furt do toho krafa, tak asi ne. Pokud dáte prostor, tak se to opravdu vysvětlí, pokračujte. Pane svědku, víte, kolik váží odpůrce a kolik moje mandantka? Nevím a nemám důvod to ani vědět. Pan odpůrce váží tak, počítám, kolem 100 kilo, je mu 40 let, moje mandantka váží kolem 50 kilo a je jí 65 let. Ona je žena, on je muž, nezlobte se, ale není myslitelné, aby muž v plné síle, 100 kilový, 40-letý muž, napadal malou, křehkou starší paní. Já jsem ji nenapadal, napadat. Kdybyste viděl, jak občas křičí na pokojské z banálních důvodů, jak se jednou roztoužena pokoušela dokonce zbalit a znásilnit i kotelníka, no tak byste mluvil jinak. Já? No právě, co že si to myslíte? Vy jsem to říkala, držená ruka. Ježíš, vy tady si co jsem viděl, to jsem viděl a nebudu soudu hát. Ježíši Kriste. Pane svědku, já si myslím, že jenom zbytečně se snažíte odvést pozornost jiným směrem. Přesně. To, co jsem tady už před chvílí řekl tady panu odpůrci, je, že skutková podstata toho činu byla naplněna a prokázána. Nemám další otázky. Děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrce, máte otázky ke svědkovi? Ano. Prosím. Můžete nám říci, kolik apartmánů v apartmánovém komplexu vlastní syn paní navrhovatelky? Vlastních 5. 5. To je docela velké číslo. Já předpokládám, že je všechny nepoužívá. Ne, má z toho takový zlatý důl, on je pronajímá turistům a pokud zrovna se nepodaří obsadit, tak potom tam je tady paní Pištěková, případně její syn. A je mezi vlastníky ještě někdo, kdo vlastní více než jeden apartmán? Ne, není, proto se tam tak oba dva roztahují. Jak to myslíte, že se tam roztahují? Snaží se nás poštvat proti správci, aby se ho zbavili. A myslíte si, že chování paní navrhovatelky s tímto faktem nějak souvisí? Rozhodně, snaží se udělat ze života peklo, snaží se mu najít každou hloupost a vozí se po něm. No tak to teda není žádná pravda. No, to teda kdyby si plnil svoje povinnosti tak, jak má, tak mu nemám co vyčítat. Všichni to vidí dnes a denně. On by mohl být rád, když mu řeknu a připomenu, co by měl a neměl udělat. To vaše připomenutí. A být mě za to vděčnej. To vaše připomenutí zní celým hotelem kolikrát. A to no, nechci říkat, co z vás padá za sprostěrny. Promiňte, já... Nepromenu, dovolte, ne, já to já nepromenu. Jsem dáma. Starší dáma, co vy si dovolujete? Myslím, že jste dáma, co vy si dovolujete? Takže nám můžete potvrdit, pane svědku, že paní navrhovatelka mého mandanta záměrně provokuje?
jednoznačně vidíme to už 2 roky, prostě vytýká mu každou hloupost, dokonce se po něm vozí i to, že má špatně pohlednice vystavené na recepci, že má upomínkové předměty jinak vystavené a jsou to banality. Paní navrhovatelko, mě právě došla trpělivost, postavte se. Paní navrhovatelko, i vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. A máš to, Bobo. Pane odpůrce, postavte se. Vám navyšuji pokutu na 7 500 korun. 7 500 korun českých. Promiňte. Posaďte se. Paní právní zástupkyně, odpůrce, vy máte ještě něco podstatného, co byste chtěla konstatovat k tomuto případu? Ano, já bych jenom chtěla konstatovat jeden podstatný fakt, který tedy naše strana v tuto chvíli nechápe, a to ten, že vlastně ty apartmány a veškeré vlastnické podíly nevlastní tady paní navrhovatelka, ale její syn. No to nevadí, ale já jsem jeho pravá ruka. Mm-hmm. Jste jeho levá ruka. A to je také vaše pravá povaha, paní navrhovatelko, protože vy zřejmě na pokyn svého syna neustále znepříjemňujete život mému mandantovi. No, to není žádná tomu pravda. Z vás už ruply nervy a proto k incidentu došlo. No jistě, pane světku, ruply nervy a já mám A nemám více otázek. Děkuji, pane světku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Soud předvolává druhého svědka, Matěje Pištěka. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Nejdříve soudu uveďte, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání. Paní navrhovatelka je moje matka, pan odpůrce je správce našeho apartmánového komplexu, který si v žádném případě neplní své povinnosti. To tvrdíte na základě čeho, pane svědku? Neplní povinnosti, které tady vyjmenoval a které jsou spojeny s funkcí správce no, komplexu. Jaká matka takový syn? No dovolte. Nedovolím. Ne, já se nenechám pošpiňovat. A jak to můžete tak 100% tvrdit? No je to na základě toho, že já v tom apartmánu mám v tom komplexu mám 5 apartmánů, který tady pan správce schválně opomíná a pronajímá apartmány těm, kterým mu prostě dávají do kapsy. No, abych tomu řekl jenom jedno, že já jsem vám říkal, jestli byste nemohl svoji matinku nějak uklidnit, že jakoby normálně, mě nedělá problém ty apartmány pronajmout, ale jestliže se po mně tohle bude pořád vozit, tak jako nemám zájem, nemám důvod. Podívej se, kamaráde. Zavři hubu, nebo po tobě skočím. Pane odpůrce, posaďte se. Pokud vám nestačily 2 pokuty, můžete dostat ještě třetí. Pane svědku, i vy můžete dostat pořádkovou pokutu. Já se omlouvám, co se nechal. Dnes už byly uděleny. Pardon. Omlouvám se. Pane svědku, mě zajímá, jestli prosperujete. No, naše penziony neprosperují, protože jsou neustále prázdné. Jak jsem uvedl, tak pan odpůrce opomíjí pronájem našich penzionů, ne teda našich apartmánů z toho důvodu, že prostě mu nedáváme něco bokem. Ale já vám klidně můžu předložit před soud. Už jste měl slovo. Promiňte. Pane svědku, co přesně, buďte konkrétní, co přesně vytýkáte odpůrci? No vytýkám mu to, že jako správec vlastně nepronajímá to. Já jsem vlastně za ty apartmány, já jsem dal za 1 3 miliony korun, jo. Já se na toto neptám, kolik vás stály apartmány, já se ptám, co přesně vytýkáte odpůrci. No vytýkám mu to, že se nestará o apartmány tak, jak má. To znamená, že neplní funkci správce. S tím správcem. Dobře, děkuji, pane svědku. Pane právní zástupce navrhovatelky, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, zajímal se nějak odpůrce o moji mandantku poté, co ji odvezla sanitka do Vrchlabské nemocnice? Vůbec se nezajímal. Vůbec. Já kdybych se to nedozvěděl od paní, která nám dělá na recepci, tak vlastně vůbec nevím, co se stalo, vůbec nic nevím. No ale předpokládám, že poté, co se dozvěděl, že byla hospitalizovaná, takže alespoň projevil nějakou lítost. Neprojevil, protože já jsem se to dozvěděl, běžel jsem okamžitě do nemocnice za maminkou, tam jsem se honil po doktorech,
Pak jsem teda běžel do apartmánu, hledal jsem tady pana odpůrce a říkám mu, prosím tě, jakou máš potřebu, si hojit nějaký svoje komplexy na starý paní. Ale já jsem se nehojil, já jsem jí tu sanitku nakonec zavolal. A vysvětlil vám nějaký... Vysvětlil vám odpůrce nějakým způsobem své počínání, nebo se minimálně omluvil? Vůbec, nic takového neproběhlo. Ne, to není pravda, já jsem se mu omluvil. Nic takového neproběhlo, prostě nepamatuju si něco takového, no, že jsi se omluvil. No, Tomáš, hodně krátkou paměť, asi jako tvoje matinka, viď? Obyčejnej sedlák. No. Pokračujte. Neví, co to je slušný chování. No, a vy jste navrhlu, já uvnitř hnuj. Pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Zdržte se jakýchkoliv slovních výlevů. Posaďte se, pokračujte. Pane svědku, z vašich slov mám pocit, že pokud moje mandantka něco odpůrci vyčítala, takže to bylo oprávněné. Samozřejmě, že to bylo oprávněné. Já když mám ty apartmány prázdné, tak chci, aby maminka tam jezdila, protože už je v důchodu, jo, chci, aby se měla fajn, aby se měla dobře, takže je taková moje pravá ruka tam. Takže dobře, jako... a čeho konkrétně se podle vás odpůrce dopouštěl? No tak já jsem jí říkal, ať dává především pozor na to, že mám pocit, že pan odpůrce nás okrádá. Nejenom to, že nám teda nepronajímá ty apartmány, ale že navíc ještě okrádá jakoby celé to společenství, ať se mu kouká na prstíky, jestli náhodou takhle něco Promiňte, jsem tam... No a mě potřeboval takhle zlikvidovat, abych ne, vůbec to nemohla ne. Dělat. Je to naopak, vy okrádáte nás, se na, po nás ne, vozíte, jo. No. Aha, tak to pokračujte. Kdy jste tam vy byl? Pokračujte. Takže z toho vyplývá, že moje mandantka poukazovala na objektivní chyby, kterých se přesně tak, objektivní chyby, přesně tak, je to tak. Podívejte se, já dám třeba příklad, jo. Pan tady odpůrce objednává alkohol, jo. Objednává alkohol, vystaví proforma fakturu, jo. Objedná na ní tři kartony proseka, jo. Nakonec se zjistí, že karton je jenom jeden, faktura v účetnictví není, a o zbylý dva kartony, respektive o jejich zisk, si tamhle šábne s prodejcem. Jo? To nepotřebuje další komentář. To je pravda. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrce, vy máte otázky na svědka? Ano, děkuji. Pane svědku, já tady s vámi nebudu polemizovat o nějakém údajném auditu, protože žádné výsledky jste nepředložil a je fakt, že v tomto jednání nejde o hospodaření mého mandanta, ale o to, že paní navrhovatelka ho záměrně vyprovokovala. To není pravda, záměrně. On se mě potřeba záměrně zbavit, abych neviděla, jaký tam dělá fígle, no jak nás pravda. Okrádá. To je to spíš naopak, vy okrádáte nás. Chcete něco říct k tomu? Určitě. Moje maminka je prostě člověk, který tam přijede jako host. Přijde tam jako host a pan odpůrce se k ní má jako k hostovi chovat. Já jo, se snažím, to znamená, ale když že se pořád po mně já vozí. Si nepamatuju, že nevím o skutečnosti, že by správce mohl napadat hosty. To je teda takováhle skutečnost. Vaše matka žila už ve dvou luxusních zařízeních pro seniory, že? Ano, žila, protože, jak jsem říkal, žije sama, má dost času a já chci, aby se měla dobře, aby prostě se měla pohodlně. Ano, ale z obou těch zařízeních jí vypoklonkovali, protože má nesnášenlivou povahu a měla neustálé konflikty. To není žádná pravda. O tom já nic nevím, jako že by já měla nějaké konflikty. Já jsem chtěla cestovat a nechtěla jsem tam být mezi starýma lidma. Moje matka má prostě svůj názor, já jsem za ten názor rád, že prostě to, a když si ho prezentuje, tak je to jenom dobře, že ho prezentuje prostě na veřejně. V obou těch zařízeních konstatovali, že vaše matka má nesnášenlivou povahu. A pokud budete chtít, můžeme klidně obě ředitelky zařízeních předvolat jako svědky. To není žádná pravda. Jako jak vám myslím... říkám, já jsem si chtěla užívat, chci cestovat a nebudu tam sedět s 80 lidma a hrát člověče nezlobce. Promiňte. Já si myslím, že jako si můžete předvolat, lidi. Koho chcete. Já si myslím, že můžete předvolat, koho chcete. Že já prostě dám černé na bílém tady s kulatým razítkem auditora, že tady prostě pan Hromada nás okrádá. My to máme zdoložený prostě z kamerového systému, který prostě tam máme nainstalovaný, takže to prostě bude černý na bílém prostě i s tím razítkem. Pane svědku, je pravda, že vy chcete za každou cenu mého mandanta připravit o jeho místo a štvete proti němu i vaši matku?
Já určitě chci mandanta vašeho připravit o místo, protože, jak říkám, nevykonává svoji funkci správně. Já s tím nejsem spokojený a prostě dokavať nebudu mít nějaký výsledky, dokavať si moje investice nevydělá aspoň sama na sebe, tak nemůžu tvrdit, že pan správec vykonává svoji funkci dobře. A není to náhodou právě z tohohle důvodu, že vám vadí, že vaše apartmány vám nevynáší tolik, kolik byste si představoval, že ani tak nejde o způsob hospodaření mého mandanta? Tak samozřejmě je to ten důvod. Tady pan svědek číslo jedna, pan Zátka, ten ještě dva tam, který tam vlastně ty apartmány vlastní taky, tak vydělávají 300-350 tisíc korun měsíčně. A mají obsazené. Takže je to osobní, ale je to osobní. Já neříkám, že to osobní není, ale prostě on obchází nás tím, že prostě si za to bere provizi a že samozřejmě jako tím pádem mě poškozuje, že prostě pronajímá jenom ty penziony těch lidí, který mu dají do kapsičky. Já už jsem vám několikrát říkal, že kdyby bylo všechno v pořádku. Teď to mám na hraní na těch kamerách. Ty si ani nevědomuje, že tam ty kamery jsou. Prosím, ale já to vím moc dobře jako správce, to vím, že tam jsou. To je vidět. Tak to s vámi předlož. Malá domů a před kamerama. Neboj se, na všechno dojde. Pane svědku, ale vy jste nám ale tímto potvrdil, že vy děláte všechno pro to, abyste mého mandanta připravil o jeho místo. A navádíte k tomu i vaši matku. Ona v tomto duchu, v této strategii pokračovala a tím záměrně vyprovokovala mého mandanta k činu, kterého teď velmi lituje, velmi ho to mrzí, ale můžete za to vlastně vy. On toho lituje, on mě potřeboval tam otama vyštvat, abych já nemohla synovi říkat, jaký tam dělá praktiky. Dějte si, my si bráníme jenom vlastní investice a můžu zopakovat jenom to, co jsem říkal. Prostě dokavať my nebudeme prostě vidět výsledky našich investicí, dokavať prostě to bude v červených číslech, tak já se bohužel nemůžu bránit jinému názoru, než je to, že tam pana odpůrce nechci vidět. A jako říkám ti upřímně, jako já, jakmile ti předložím audit, tak tě tam odsud vykopu. Naprosto přesně, že si bráníte jenom své investice. Děkuji. Z mé strany je to vše. Děkuji. Děkuji, pane svědku. Váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Dávám nyní prostor pro vaše závěrečné návrhy. Pane právní zástupce navrhovatelky. Děkuji. Vážený soude, jsme toho názoru, že jsme nad jakoukoliv pochybnost prokázali, že odpůrce zaútočil na moji mandantku a způsobili vážná zranění, v jejichž důsledku musela podstoupit dva operační zákroky, dlouhodobou rehabilitaci a celkově byla práce neschopná 3 měsíce. Soudu navrhujeme, aby určil, že odpůrce je povinen nahradit jí škodu způsobenou na jejím zdraví, a to ve výši 300 tisíc korun. Děkuji. Děkuji. Závěrečný návrh protistrany. Vážený soude, můj mandant je přesvědčen o tom, že navrhovatelka spolu s jejím synem celou tuto situaci připravila, vyprovokovala a záměrně dovedla mého mandanta do takového psychického stavu, že reagoval zkratově. V každém případě jí ublížit nechtěl, chtěl jen ventilovat svůj aktuální hněv. Ke zranění navrhovatelky došlo nešťastnou náhodou, ne záměrným jednáním mého mandanta. Děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, vstaňte. A vyslechněte rozsudek soudu jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky a odpůrce o náhradu škody na zdraví soud ukládá odpůrci, aby navrhovatelce nahradil škodu na jejím zdraví v celkové výši 300 tisíc korun, a to ve výši 270 tisíc korun titulem bolestného a 30 tisíc korun titulem náhrady nákladů na léčení. Proti rozsudku je možno podat odvolání do 15 dnů. Soud skončil. Můžete odejít. Jak avizoval svědek Matěj Pištěk, správce Evžen Hromada musel apartmánové zařízení opustit. Teď tam pracuje jako ředitelka a správkyně vzdálená příbuzná Pištěkových. Jejich apartmány se už pronajímají, takže jsou všichni spokojeni. Tedy až na paní Slávku Pištěkovou, kterou hra na zlou symetriku tak bavila, že teď si jako novou oběť svých soustavných útoků vybrala přímo svého syna. Nedávno ho prý tak vytočila, že jí před cizími lidmi slíbil, že jestli se to stane ještě jednou, neudrží se a zachová se jako pan Hromada.